Dobře, no vidíme tam další videa. Dneska nás vlastně dám. Tak, dneska se budeme upravovat. Spíš já sebe budu upravovat. Tak uděláme selfie. Povolí, prosím tě. Jo, povolí. Tam tam potřeba vidět. Jdem se. Tak jestli mi teda vidíte to? Normálně, to nás bednu, šel bednáče. Tak. Vidíte, tak my jsme se napísali vyfotili, máme nějakou hezkou fotku. Ale počkej. Hustě, budeme takový Hulk. Uděláme za sebe Hulka. Neuděláme za sebe ďáblíka. Ne. Chci být Hulk. Ne, to si dáme takhle, jak jsme byli, jo? Ne. Dáme si čepičku. Ne, já jsem dělala noční čepičku. Hej, no. Takový musánče. Jo, budeme hustý, budeme zmršán. Takový mustáč. No vidíte, tak tady to je blbý, že to tam je. A my dám, tak, jestli jen, to dám pryč. Dám si tady to? Nedám. Dám tady to? Jo, dám. Tak to je... Už mám nápad. Mustáž. Tam asi mustáže. Jako takovýho menšího. Menšího bočí. No, to vypadá hrozně. Teď máme mustáže. No, tady si nic nevyberám. Ale takovým dredy. Nebo tady to mustáže? Ne, to nechci. Jaký? Mustáž! Jo, dáme si tady ta mustáž. Ten takový. Fuck you bitches. Fuck you bitches, fuck you bitches. Nebo tady ten prostě. Ale budeme tady ten. Tak. Dáme klobouk. Random head. Brám to takhle trochu slušelo. Tak to ne. To bys... Nemám narozeniny. Ne, to já, jo. Hendle. Potřebuju. A to ještě trochu víc takhle natočím, aby to bylo... Je to k tomu úplně hodí. Já tam zatím všechno pryč a já si... Já mám zombífy, no. Dáme sebe zombíka. To vidět? Jak to vidět? Já nechci tady ty, ať se udělám pořádnýho. Jo, ty jsem já myslel. Ty vole, ty vypadají dobře. A to úplně ladí. Ke mně to úplně ladí. Teď mám trochu strach.
to je. Ty vole. To mi nedají jako video. To mi tam nedají. Protože tady toho se někdo může poslat, ty vole. Když jsem se mohl skills. Matýs. Ty vás úplně bojím. A jsem by se mohl dát nějakou postavu. Wow, to vypadá taky dobře. Hej jo, dám pryč lepky. Nemám nic proti lepkám, jo. Já mám tohle, to vypadá hustě. To je úplně nádhera, ale má se to tam až... Já jsem takový hřbitov. Ne, huba. Dobře, ne. Pokud taky dám pryč. Jo. Skůl nic nechci. Dám si ace. Tím taky, teď dlouho natáčím. Ještě můžu 8 minut. Teď důležím nabrat. Prostě. Jo, taky mrtvá ladí. Krab. Možná takhle? Ne, se nechat takhle, to vypadá líp. Brightness. Kontrast. Wow. Tak. Promiňte, že teď moc nemluvím. Jo, protože má taková špinavý zuby. Fuj. Kalo. Tak. Co bychom udělali s těmi vláskami? My jsme se takhle nastřelili mustáže. Uděláme si grafity. Domino. Nechci. A nechci. Simple. Ne. Frames. Nějaké takový, aby to bylo rozbitý. To by muselo být větší. Ne, já jsem se pryč to. Remove. To. Tohle je pomalý. Musím zombísy. Hej, taková malinká pašinka. To je škoda. Jo, teď jsem tam chtěla dát.
Tady ty. A kdo se bojí, třeba jako já, tohle se teď mám usral. Mám fakt bobky. Že něco za mnou furt. Já tohle udělám jenom ty do očí. O, počkejte, chvilku. Já s přijdu. Tak jsem zpátky. Udělám jenom ty oči a jdu. Já jsem udělal moc blbě. Akorát. A to ještě furt vidíte. Vidíte, to je takhle. Kalo. Jo. Ale co mám ne, je toho. No, zkusíme najít lepší. O, ty páky, počkej mi to. Leze. Ne, to se mi tam nehodí. No. Wow. Nechávám. Save. Kompation, save prostě. A já se pojmenuju. Já zombie. Tak, uložíme. Dona. Teď to všechno jsem já udělal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kdybyste se ptali, kde je to. To je moje malá sestřička. Dejte. To si dám like. To je ten. To je paráda. Já teda rychle ukončím. Hele, zpět trochu. Tak, tak se nám tohle kdo líbilo, kdo byl připoslaný jako já. To mě bude strašně hodně dlouho. Tak, napište do komentářů. Nezapomeňte like a odběr, abyste měli, jestli mám udělat další díl.